Takže tohle je první ostrý test domácí udírny z vestavěné myčky. Vlastně měnili jsme kuchyň, takže jsem se rozhodl, že toho využiju. Měli jsme dobrou kvalitní myčku s celenorezovým vnitřkem, což se krásně hodí pro uzení. Vevnitř se dolů dodělala spirála, tady je komínek s kouřem, tady je spirála z přímotopu, tady je svařený rož na maso, tentokrát ho nemám na háku, ale na mřížce chci to vyzkoušet. Tady vzadu je potom generátor kouře, to si můžete najít na videu od Udíme doma. Mají generátor Gekon, tak tohle je okopírované, velice podobné. To je vlastně větráček s regulací výkonu. Tady je téčko, vevnitř vlastně, tady ta trubice pokračuje až sem dolů, takže elektrovým efektem strhává ten kouř, vlastně vysává kouř tady z té komínové roury dolů. Tady může kondenzovat kondenzát, který potom odkapává tady do nádobky dole a čistý kouř jde potom tady do myčky a do toho komínku. Když se na ten generátor podíváme z druhé strany, tady je dírka, přes kterou se to zapaluje, přes kterou jde vzduch. Nevím, jestli nejde vidět, jak to tam žhne, protože větráček mám stlumený skoro na minimum. Takže to je generátor kouře. Tady nahoře je řídící elektrika. Vůbec by to nemuselo být tak složité. To jsem ještě tady dobastloval dneska ráno něco, protože to vysvětlím později. Potřeboval jsem menší úpravu. Ale hlavní řídící elektrika je tady, která, nejde to moc vidět, trošku to bliká možná na displeji. Termostat z AliExpressu, kde si vlastně nastavím teplotu. Tady se dá nastavit i velikost hystereze, takže to je super. K termostatu patří tady teploměr, který je tady zastrčený v díře. Mám tam roznejtovanou hliníkovou trubičku, aby to bylo ochráněné vevnitř, ale zaraz, aby to snímalo dost rychle. No a tady nahoře tak tu mám regulátor výkonu toho větráčku. Když to dám na plné pecky, tak za chvilku se z toho začne dýmit víc, ale to nechci. To stačí úplně tak, jak to je. A to je normální regulátor, zdroj z 12 V, z 230 na 12. Je tam od 0 do 12 nebo od 3 V do 12, takže tím reguluju ten větráček. To se taky koupí jako modul v Číně. A teďka důvod tady tohohle bazmeku. Tohle mám regulátor výkonu na 230, který jsem měl postavený už dřív. Dneska ráno jsem si všiml, jak jsem tam vrazil maso, že vlastně ta teplota velice rychle kolísá nahoru a dolů. Udírna není moc zateplená, spirála má 1200 W, takže velice rychle se to vyhřeje a pak to velice rychle schladne, což nechci. Jednak opotřebovává se tímto relé, jednak se mi to nelíbí prostě, takže jsem tam přidal tady ten regulátor výkonu a tady jsem to spojil v krabičce. Prosím vás, tady z té krabičky vedou dvě vidlice, to nikdy nedělejte, je to strašná blbost, ale v tuhle chvíli prostě, když mám maso v udírně, tak jsem to jenom takhle narychlo vyřešil. Kdyby jsem to věděl od začátku, tak to všecko nacpu do té malé krabičky. Takže teďka to funguje tak, že pokud je teplota moc nízká, tak spirála jede na plný výkon. Je přímo přes to relátko sepnutá do sítě. A pokud je už teplota vysoká, tak vlastně tak se vypne spirála, začne teplota klesat, ale aby neklesala moc rychle, tak ta spirála se nevypne úplně, zůstane přes tady ten regulátor zapnuta třeba na 50%, takže teplota v udírně klesá pomalejc. To si tady můžu nastavit. No až dneska doudím, až bude čas, tak to všechno ještě zabuduju do téhle krabičky, aby to bylo kompaktní, nemusel jsem tahat tady tyhle věci. Nepoužívat tam samozřejmě jsem musel nalepit, protože jak by někdo zapojil jednu vidlici, tak tu druhou ho to může kopnout, takže bezpečnost. Co jsem ještě neukázal?
Jo, komínek, tady mám rouru 50 mm, nějaké koleno, co jsem našel doma. A myslím, že ta velikost je tak ideální. Zkoušel jsem to nějak zacpávat, ale generátor kouře funguje dobře, takže není potřeba nějak ten komínek škrtit. Asi zatím je to první test, tak uvidíme, jaké to bude. No, tady dole je vozíček na přepravky, který jsem asi před 10 lety vytáhl ze šrotu. 10 roků ležel doma, k ničemu to nebylo. Už jsem ho málem před týdnem vyhodil. Před týdnem. No a teďka jsem zjistil, že to úplně perfektně pasuje na tu myčku, jak na šířku, tak na délku, takže nikdy nevyhazujte staré věci. No a teďka cenově, kolik to celé vyšlo. No tak myčka byla zdarma, tu jsme měli starou. Výkonový regulátor nepočítám, to už jsem měl předtím. Tam by byl třeba nějaký modul za 50 Kč z Číny místo toho, kdy se to kupovalo. Všechny kabely, všecko to je ze sběrného dvora. Všechny armatury dole jsou ze sběrného dvora. No tahle je možná nová, ale měl jsem ji doma. A kupoval jsem teda tu trubku a ty víčka, to je dohromady asi 200. Kupoval jsem větráček za 50 Kč. Kupoval jsem tady ten modul asi za 100, ten termostat. Ten druhý modul taky za 100. To je 450. Dobře, do 500. Takže úplně zadarmo to nebylo. Ještě jsem dal nějaké drobné kamarádovi, který mi tiskl tu krabičku na termostat a na větráček. Jo, tak do 500 výdaje bych řekl. A jestli to bude fungovat parádně a nebudu muset pořád přikládat, tak si myslím, že se to určitě vyplatilo. Tady mám ještě štěpky, které používám. To, že je používám, neznamená, že jsou nejlepší, ale znamená to, že byly na celkem důvěryhodném e-shopu za nejlepší cenu z toho, co jsem porovnával. Jsou to první štěpky, co kupuju, takže samozřejmě nemůžu úplně tady dělat nějaké recenze zatím, ale zatím vypadá, že hoří dobře. Možná jsou i až dost hrubé. Občas se mi to zasekává v tom generátoru kouře. Já tam mám vevnitř trošičku takový malý filtr na kouř a o ten se to maličko zadrhává. Takže možná bych příště koupil i jemnější. Tohle jsou 4 až 12. Možná bych koupil i jemnější příště. Takže to je z tohohle testovacího videa všecko a no není to všecko, ještě musím ukázat, až bude maso vyuzené, že jo, ale to až večer. Tak čas nám pokročil, udí se už 11 hodin. Jak to tady vypadá? No, paráda. Za chvilku to bude, tak za hoďku. Takže doba uzení nám uplynula. Tak se podíváme, tady to vlastně už všechno můžu vypnout. Podíváme se, co z toho... Tady jsou takové dva mini šrůtečky. Podíváme. První šrůtka. Druhá šrůtka. Opa. Třetí šrůtka. Vypadá to krásně. Poslední. A sýr. No, rožk fungoval dobře, maličko se to k němu chytlo, ale myslím, že to je v pohodě, ušetří se spousta práce s napichováním. A vyuzené to vypadá taky dobře, no uvidíme. Je to krkovice, byla ve slavě, takže